Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Naučte se, jak překonat svou závist. Chtěli byste někdy vypadat jako vypracovaný chlápek z časopisu, nebo mít jenom pěkný dům? Chcete to tak moc, až závidíte ostatním? Tohle není ten správný přístup. Naučte se jednat se svou závistí a využijte ji ve svůj prospěch. Přečtěte si více v našem článku. Odkaz najdete pod tímhle videem.